děcka, děti. Ale všiml se teď, že vznikla nová kategorie, nebo teda, jak víš co, kategorie to je docela přehnaný tvrzení, vole. Je to taková jakoby kulturní vložka na těch kulturistických soutěžích. Upřímně lituju člověka, který se tomu propůjčí. Jedná se o takovou kategorii, oni tam v kraťasech a v saku nebo v čem, ale prostě oblečený. Jo. Je to nějaký gay model, prase, vole. Úplně, vole, kundová holuška, vole. Prostě tak člověk, který se propůjčí něčemu takovýhlemu. Jo. To už to je stejně jako ten Osladil, vole, jak tam holí ty kokoty a nechá se prcat, vole. To je úplně než to samý, vole. Jo. Prostě, vole. Jo, taky se směl lidem, co používají bandáže na leg press, ty vole. To bych řekl, že je hodně bizarní. Bolí vás kolena? Když se vás bolí kolena, tak něco děláte špatně. Je to taková věc. Používejte ručníky, vy kundy zprasený, ty vole. Pičo, vole, válíte se tady po lavičkách, vy zmrdě, ty vole. Pocený, pičo, smradlavý, odporný, vole. Buchý, v jakých hovnech jste, vole, se váleli, vy zmrdí, vole. Pičo, jakou cikánku jste prcali před tréninkem, vole. A tady se zvrali, používejte ručníky, všichni, ty kundy, vole. Mohl se na tu lavičku neděl, nelehej, vole, protože jsme mi vás ty prase. To nechutný, vole. Když máš, vole, ručník jednou ročně, kurva. Říkám, když máš ručník jednou ročně pod sebou, vole. Ne, prostě, to je prostě přehnaný, vole. Válet se na lavičce bez ručníky, ty vole. Já tady bych se, ty vole, vychcel doma na pohovku, ty buzerauty, vole. Ne, prostě, vole, ty vole. No asi vode přitáhne. Cítím tu tvou píču. V každém případě u dřepu základ úplná hloubka. Poloviční dřepy nejsou dřepy, ničí to koleno. Jestli jste dementi a chcete mít skurvený kolena, jeďte poloviční dřepy. Jo, já chci mít velký nohy, zdravý kolena, chci dřepat ještě v 50. Jedu celý dřepy. Pokud to nechápete, jděte do prdele. Jo, je to jako ještě jedna věc. Spousta lidí usiluje o břicho nikoho nezajímá. Dorian Yates má na fitku v Anglii napsáno, břicho cvičí jenom píči, je to tak? Jo, takový ty metrosexuálové skurvený, jako jsou fyzik a podobný buzny, ty to držou, vole, když se tady postavím, stejně vypadá jako kundo. Já totiž neudělám kategorii vozíčkářů, já udělám normálně prostě novou kategorii fyzik. Ty jsou úplně stejně handicapovaný, vole, jako tady, vole, Peťa. Já někteří jsou mnohem víc. Fyzici jsou prostě handicapovaný lidi, vole. Mají handicap v palici hlavně, vole. Nebo handicapovaní, méně cenní. Fyzici jsou méně cenní, pičou se chtěl říct sportovci, ty vole. Fuj, ty vole. Prostě jsou to méně cenní, ty pičo lidi, to taky není to pravda řeknu. 40, jo. Jenom 40. Fyzik je, vole. Fyzik není, vole. Bytost. Fyzik je, vole. Fyzik není, ty vole. Počkej, vole.